Tatínek. A miláček. Miláčku. Jo. A jdi ty. Ale děte. Ty kňouro. Ty kňouro. Nemám už. Vem ho. Co to stalo? Já už se odesílám, mluvka, všechno. No, mně se to neodesílá, já jsem měla poslat všem. To ti nepochová, ano. Vyžurila tady to tvojí košily. On se mi u toho uslintal. Máš kameru? Mhm.